Přeji vám prima den, u mikrofonu Tomáš hovořil Forex Trader a na si toho nevšimnout. V Malé Ázii, tam na východě Evropy, se děje velká krize. A na si toho opravdu nevšimnout, protože když se podíváme na měnový pár USD3, což je americký dolar, s tureckou lirou, tak tady se dějou velký, naprosto bezprecedentní věci, protože se nedíváme na minutový graf, ani na pětiminutový graf, ani na žádný jiný. Díváme se na graf měsíční, monthly mn. A tady je vývoj od nějakého roku 2007 nebo 2008 do roku 2018. To je aktuální kurz. A ten vývoj je snad děsivější a bláznivější než v samotném Bitcoinu, což dosud teda byla ta nejbláznivější a, a, tak trošku z mýho pohledu i nejděsivější věc z pohledu volatility. Co se tam děje? No, všichni víme, že Evropská unie, Evropa, i, ta, i ten kus Malé Asie a potažmo celý svět je v obrovské krizi. A děje se tam to, že je tam obrovský výkyv, cla, ekonomika, politika, erdogan a tak dál. Prostě e, nedějí se teďkom úplně moc pěkné věci a my tridři, to můžeme vidět přímo na grafu. Nemusíme se dívat ani do novin. Co z toho teď můžeme vytěžit? No, myslím si, že už jsme se tady o tom několikrát bavili, protože když je takzvaně krev v ulicích, tak je potřeba nakupovat a pokud je e, ta krev nahoře. <laughs> tak si myslím, že v tuto chvíli určitě dává smysl pozorovat, co se tam nahoře bude dít. A pokud by se tam dělo něco technicky moc pěkného, tak si myslím, že by tam mohlo být docela zajímavý skulinky nebo nějaký situačky k nástupům. Na měsíčním grafu to asi neuvidíme. Mimochodem, na tom měsíčním grafu je velmi fascinující, co se tam stalo. Tohle totiž je opravdu jeden měsíc, ani ne celý. Je to prostě srpnový Měsíc je to v podstatě jeden den, možná pár dní, kdy se na takhle, takhle brutálně vystřelila. Ale to nám nepomůže. Nám pomůže asi nějaký nižší timeframe, kde z hlediska třeba daily, no, i když tady toho taky moc neuvidíme, ale nějaký nižší timeframe by bylo velmi vhodné tady v tom úletu nahoře hledat nějaký pattern, který by nám pomohl k tomu, abychom se třeba odpíchli do nějakého shortu. Vy víte, že já třeba moc nešortuju a nemám moc rád shortování, ale pokud to je v takovéto extrémní situaci, a vznikl by tam nějaký mega pattern, tak to by bylo přesně pro mě. Já jsem třeba na podobný mega pattern čekal právě na Bitcoinu, to se vám taky ukazoval, na tom Bitcoinu se to zatím neděje, v podstatě na tom Bitcoinu stále je to v té fázi, kterou jsem vám už ukazoval, tady jsme na této podlaze a myslím si, že tady ještě průlet bude, ale zrovna u té turecké liry je to teď hodně zběsilé a myslím si, že to dává docela smysl. Mimochodem, nevím, jestli sledujete tak jako dění tady všude <laughs> okolo, tak hodně nahrnutí jako mají i Poláci. Poláci tam zase mají problémy s politikou aktuálně navázanou na justici, což je teda za mě opravdu velký problém. To se snad tady nedání vypovědět, jak velký problém to je. To je hodně podlomená demokracie. To je jako fakt hnus. A když se podíváme na právě USD PLN, který já tady mám taky mimochodem v platformě, tak je zase potřeba uvažovat, co se z toho vzít, protože třeba u sebe je na tom teď tak, že vytváří pattern. Já ho tady možná můžu rozkreslit. A zase je to taková exotika, nicméně v, takov, v takhle exotických chvílích, kdy se fakt jako v, skoro řekl bych hodně hýbou dějiny, třeba v Polsku jako definitivně tak dává asi smysl to pozorovat i z toho technického pohledu. A z toho technického pohledu to vypadá teď tak, že cena vlastně narazila na, nějak, na, nějaké tady toto aktuální low swingu, pak na to tu hlavu a tady vlastně další low swingu, které už je výš, i ten swing high je výš a prostě dobře vytváří pattern reverzní obrácené RHR, a myslím si, že takovou Polsko opravdu není v situaci, kdyby to mělo pomáhat polskému zlotému. Takže tady si myslím, že i tento pár čistě fundamentálně, nebo politicky, nevím, jak to říct, nebo lidsky spíš, možná to je asi to nejlepší slovo, který bych tady řekl, je totálně v no, kopru a asi to bude nahrávat tomu dolaru. Takže i technicky to tady vypadá prostě docela k světu a myslím si, že tady by se také dalo lecos v dalších možná týdnech asi hledat a možná i najít. Takže teď je taková situace, která úplně velmi e, jasně a prozřetelně rozkrývá, že v takovýchto situacích, kdy prostě ten svět není úplně OK a v jednotlivých zemích a u jejich měn e, se dějou fakt e, docela jako podivné věci, e, tak jako tradeři bychom se toho asi měli také všímat a měli bychom se tam ovšem chovat stejně, jak jsme zvyklí v normálních situacích s tím, že v takovýchto situacích lze samozřejmě čekat, Uh, možná malinko vyšší pravděpodobnost, ale také asi i větší potenciál, který můžeme vůči riziku, které v tom obchodě budeme mít, jednoduše a prostě rozkrýt. Takže uh, takovýto úvod tohoto týdne je velmi zběsilý uh, na uh, čekajícím bitcoinu na průraz, pravděpodobně tedy uh, na turecké liře, která je úplně šílená. Na, na, tom Polsku, které mi taky připadá, že začíná být docela šílené. A možná bychom se tady mohli bavit i o dalších, dalších měnách, ale to už bychom tady asi zbytečně se bavili o tom stejném, protože ta situace je tak celoplošně teď všude stejná. Jinak na těch majorech a nějakých hlavních měnách se také začínají dít nějaké věci. A my se na ně podíváme dneska večer v naší pravidelné analýze. Jinak vy z vás, kteří jste ve one roomu, e, srpnovém, tak jsem vám dneska natočil krátký koment k dění za poslední týden a půl, od 1. srpna do 12. srpna a máte ho tam. Mějte se prima a mějte úspěšný týden.